Ahoj, já jsem Augustin a my jsme tady s Přemkem Forejtem. Vítej v naší dodávce. Ahoj kluci! Ahoj kluci! Hele, tohle je show, kde tě otestujeme tvoje znalosti textů a melodií známých písniček. Tak zároveň... na to jsem skvělej. Jo, ok. Vůbec. A zároveň si něco zaspíváme spolu a dám menší pokec. Dobře. Jo? Jsi na to připravený? Výborný. Jo? Ano. Ready? Tak jdeme na to. Go. Těším se. Tastes like strawberries on a summer evening, and it sounds just like a song. I want more berries on a summer feeling. It's a wonderful and warm. Breathe me in, breathe me out. I don't know if I could ever go without. I'm just saying. Využil karanténu, tady všechny ty omezení. Co máme čekat novýho od tebe? Třeba nový menu, vám tré celý? No tak to je jasný, to samozřejmě. Já teďka, co je karanténa a máme zavřeno, tak vlastně já jsem začal sepisovat menu. Zjistil jsem, že se stejně ještě bude zavřený, takže budu sepisovat nový menu, protože asi se otevře až na jaře. Mm-hmm. Takže budeme s klukama určitě dělat nový menu. Přemýšleli jsme o tom, že tu strukturu toho degustačního menu, že možná povedeme nějakým příběhem. A tak, takže něco takovýho. Já jsem třeba viděl, že jste měli jídlo v popelníku. Jo. To bylo, když bylo 30. května, všechno to bylo za rok, se přestalo kouřit v restauracích, tak my jsme to oslavili že jsme udělali tenhle ten desert, vlastně servírovaný v popelníku a byl tam jako jedlý popel. A musel se to jíst jako venku, ne? Jako, ne. Musel se s tím stát a jít před restaurací. Byl to desert a vevnitř byla zmrzlina s uzenou vanilkou. A bylo to dobrý, jako, fakt to bylo dobrý. Ty jsi nás začal followovat. Ano, jako, já vás vedu. Jakoby prvních jako, lidí, který nás začal followovat. Jo, tak proč já jsem na vás někdy přišel na nějakou písničku, protože říkám, tyjo, to je hustý. Pak jsem zjistil, že jste vlastně Češi. A začal jsem vás sledovat a tak. Líbilo se mi to. Protože mi to hrozně připomínalo The Cooks. Jsem žil v Anglii, tak jsem vlastně docela dost jsem poslouchal Cooks. The Libertines, Baby Shambles a Arctic Monkeys. Začátky, tak na tom jsme taky vyrůstali, že? Takže se mi jako moc líbí vaše tvorba. Hustý, děkuji. Tak už se stavíme v Olomouci, řeknu ti to samý. Jo. Ty jsi takový jako docela pohodovej, nebo jako aspoň takový jako pocit z tebe máme doteďka i jako i z tvý, řekněme, image. Jak se stavíš ty
agresivní kultuře, která je spojena s vařením, jo. Třeba Gordon Ramsay a tady to jeho prostě jako všechno vyhrocený furt, stresy, no, křičení. Já jsem se tímhle s tím prošel, když jsem právě dělal v Anglii, tak jsem měl šéfkuchaře, který byl přesně takovej, řval po nás a bylo to fakt jako nechutný, dokonce jsem se tam jako rozbrečel jednou. A prošel jsem si tím a potom, když se otvíral antré, tak jsem vlastně zjistil, že jsem mu dost podobný v tomhle stavu. Že jsem byl taky dost nepříjemný na svůj personál, protože jsem byl, že jsem byl vlastně v tom stresu a protože jsem v tom byl učený, tak jsem to předával vlastně jako dál, byl jsem hnusný na kluky. A pak si člověk uvědomí, že vlastně jako má otevřenou restauraci, která je v Olomouci a že mu před tou restaurací nestojí další 10 kuchařů, který u něj chtějí dělat. Mm-hmm. A že vlastně jako musí změnit přístup, aby si tam ty kluky udržel a aby je namotivoval a aby vlastně pro něho chtěli dělat. A změnil jsem, přehodil jsem, vyklidnil jsem se a myslím si, že antre velice jako harmonický, že to prostě jako velice dobře funguje. I to, jak bývají vždycky fajty mezi kuchařem a číšníkama, mm-hmm. Tak tohle se mi tam prostě nemáme. Máme fakt jako úžasný tým, který jako spolu velice dobře funguje. Ty bys teďka šel třeba někdy pracovat zpátky do kuchyně pro někoho? Nevím, nějaký takový ten Grant Achatz, nebo nějaká no. Anne-Sophie Pick, nebo dobře. Claire Smith, nebo něco takový. Jakože je nějaký šéfkuchař, pro kterého by si šel zase zpátky pracovat a vykašlal se třeba na vlastní restauraci? Já bych se asi nevykašlal na vlastní restauraci, ale moc rád bych tam šel třeba na stáž. Mm-hmm. Moc rád bych tam jel na 2 týdny, na měsíc a vlastně jako zjistit, co novýho se zase dělá. Takže tak. A to se dělá běžně. Vždycky, když se v Masterchefu něco dovaří, tak tam oni řeší prostě názory tady toho a tam toho a pocity a všechno a každý tam dělá svůj rozhovor. Vy to musíte ochutnávat studený, ne? To jídlo. Je to pravda? Ochutnáváte to studený? Jak se směje, A za druhý, jako, jak jste pak schopni jako reálně posoudit tu kvalitu, když třeba některý pokrm jako mění konzistenci nebo chuť teplotou, že jo? To je přesně to, proč tohle práci dělají profi kuchaři. Samozřejmě, že některý ty jídla, než se k nám dostanou, tak prostě jako nejsou horký prostě. A může se stát, že tě, já nevím, lehce stuhne omáčka, než se to k tobě dostane. Ale ty, protože víš, jak ten člověk vařil, my procházíme celou tu hodinu, co oni vaří, tak je procházíme, díváme se, jak to dělají, vidíme, díváme se jim do hrnců a víme, že ta omáčka měla dobrou konzistenci, když ji dával na talíř. Mm-hmm. Takže ho za to prostě jako nesjedeme a pro nás je důležitá ta chuť a vím, že pokud to tam chviličku leží, tak nechci říct, že si dokážu ty věci domyslet, ale vím prostě jako jo, to maso je dobře propečený, je dobře dochucený a ta omáčka je dobrá a je lehce stuhlá, za toho prostě jako nebudu linčovat. Jako. Takže to nedáváte jako do mikrovlny a ne, takhle to tam nefunguje. Další věc je, že je to jako o těch surovinách. No, jasně, je to tak. O tom, jaký máš ty suroviny prostě. Jako. Když jsem byl na stáži v jedné Třívězdě, tak ty suroviny, co tam byly, to bylo jako masakr, to byl mazec. To byl prostě top suroviny celého světa. Na druhou stranu jsem tam vůbec nehrál na Zero Waste, tam vyházeli takový věcí, prostě vzali jenom ten nejlepší kousek z toho. Odřízli, vyhodili, jenom ten nejlepší kousek, zbytek šel do jako... Ani z toho nedělali paštiky nebo něco vedle, prostě. Viděl jsi? Čuměl. Vlastně to mě na tom hrozně mrzelo. To jídlo všechno bylo top. Tam se nestalo, že bylo 10 talířů a všechno bylo naprosto stejné. Ale pak mě vlastně jako mrzelo to, že všechny ty věci potom jako ty zbytky, ty odřízy, nic, tam jako nebylo svazat. Do koše, vyhodit. Tak to byla škoda, no. Ne, jako já s tím totálně souhlasím. Tím pádem oni potom jako do té ceny vlastně jako... Jo, promítli ten waste, že jo. Je ten waste, no. Já jsem viděl video, kde tam ukazovali ty nejdražší jahody světa. Viděl jsi to? Že to jako jahody, které stojí třeba 10 000 liber, jako jedna jahoda. Fakt? Můj celkem fakt šílený, že to pěstuje několik, jako 10, 20 let a... Že 20 let pěstuje jahodu. No jako ten jako ten breed, jako ten 20 let ten druh, jako ten druh jako strašně drahý a že člověk i jako sní je to tu věc jako no jasně, tak to je právě ten zero waste, jo. No, což nás vede k těm otázkám z Instagramu. Tak já začnu tou první, která je od Roger Marconi, který se ptá,
co je tvoje oblíbené jídlo z Mekáče? Asi cheeseburger, to je taková jako klasika. Takový to pět cheeseů prostě do auta jedeš? Pět jich nedám, tři max. Jo? No, jeden málo, tři jsou moc. Hranský kola, klasika. Kámonda, jaký jsi měl dětství a jestli máš nějaký zkušenosti s šikanou? To je téma, co? Ty jo. Nevím, proč se ptaj, ale... Rovno zanduje do šikany. Či jen šikanoval mě náhodou. Jsi se na něj vzpomeneš. Asi jsem jako nikdy nebyl nějak extrémně oblíbený, se přiznám. Nemyslím si, že by mě jako vysloveně šikanovali, to ne. Ale jako asi jsem nebyl nejoblíbenější jako... Ve škole jsem taky hodně... Šikanoval jsi ty? Nikdy? Ne, to určitě ne. Jsem taky papír malej ušatej, takže já jsem určitě nikoho nešikanoval. A nemyslím si, jako, že bych byl nějak šikanovaný, ale nejoblíbenější jsem rozhodně nebyl. Gábenka se ptá, jestli letos bude Masterchef. To se musí zeptat na nově. Tak se zeptej, Gábenko. Gábenko. Eliška Beranková se ptá, jestli budeš hrát v nějakém seriálu. To bych mohl, že? Hrát v nějakém seriálu. Jasně. Třeba jo? Třeba někdy jo. Líbilo by se ti něco? Máš jo, chtěl bych si hrozně zahrát Grázla. Jo. Nebo, no, šmída. Grázla. Nějakým CSI nebo tak no, něco. Nějakýho šmída, fakt nějakýho jako, fakt hroznýho šmída. Musí být jako tolik zábavnější než toho hodnýho. Jako, no, hodnýho chce hrát každý, taky, jo, no, prosím. To každý chce. Vždycky Oscara dostaneš buď za nějakou fakt divnou roli, anebo za šmída. Jako mě o Oscara jako nejde. Já vím, ale jako jenom, že jako to jsou ty jako, to jsou ty top role, víš? Jako, že jste strop. Vždycky to nejzajímavější. Chtěl bych asi záporáka, no. Nějaký jako... Kdyby mě nechali dlouhý vlasy, tak bych si hrozně rád zahrál Robina Hooda. To by mě možná bavilo. A i ty legíny by ti asi šly, ne? Legíny. Bych vynosil. ADD Ciz se ptá, ne. Kdy už si konečně pořídíš vařečku? Já nevím, asi nepotřebuji. Já když vařím na Instagramu, já jako no. Ukazuju lidem nějaký ty, tak já vlastně nemám vařečku, mám takový, já nevím, co to je, taký pádlo, jakýsi. A vím, že spousta lidí, že jim to vadí. Jsme si koupili pro tebe. Vy jste pro mě koupili vařečku? Ježiš, tak to je hezky, tak to já si ji vezmu a budu ji používat. Děkuju. Tak jo, ADHD. ADHD CIS. Tak už mám vařečku, budu ji používat určitě u dalšího vaření. Bude vidět, kluci, děkuju. Ale tak jo, budu to se zmíním, to těšit. Hned to samozřejmě zmíním. No, dobře, možná ta vařečka vlastně není tak špatná, já jsem byl jenom línej si ji pocítit. No, já jsem, když jsi to říkal, že jo, ok, tak mu to nedá. Ne, teď to vypadá, že si nevážím toho dárku, ale já si ho moc vážím a vlastně ne, hned ji použiju. Děkuji převelice. Chtěl bych poděkovat nejenom svojí rodině, ale panu Bohu ze Silver Spoon. Děkuju. Prosím. Kvajt se paří. Tak pánové, jste připraveni ochutnávat? Máme tady pět položek a já bych vám jenom trošičku pomohl, tak vám to budu dávat nejdřív slaný a pak sladký. Já tak nám přišlo jako nefér jenom tě testovat jako no. O hudebních věcech, takže ti dáme no, právě, šanci. Že, a hlavně tohle, aby jsme pomstili všechny ty z Masterchefa, co vypadly na tady tom, jo. Tak teďka koukejte, jak se to daří to, Přemkovi. Tady máš vidličku. Ostuda tohle. To napíchlí. Ano, Přemek správně. Ne, není to řekev. Ne, to je kedlubna. Ano, je to kedlubna, pozdě. Já jsem to věděl. Je to slaný nebo sladký? Je to klobása, ne? No, ale já nevím, a mě to nejdřív připadalo jako sušená šunka. Akorát, že na sušenou šunku je to moc měkký, takovýhle kousek. A dokážeš to upřesnit, jaká? Šunková ne, na to je to málo, nebo na to je to no, moc slaný. No, to je taky málo, no, na slaný. Tak. Bílá klobása to určitě není, fermentovaná taky ne, je to saucisson, francouzský, přírodní, jenom klasická chuť. Nevím, jestli ten pták, ano, nebo je to ovoce. Ano, je to správně, je to kiwi. Teď ho trápíme, tenhle je triky. Kolik máme času? Já na to přijdu, kolik ale... Hele, jak chceš ty? Ty jsi potřeboval jít do Olomouce zpátky. Ty vole, na to. Nechám se porát, už jen nebaví. Tak Štěpán typoval opačně meloun. Otož to jinak. Tak a ten oranžový meloun, to se prodává na krajiny. A chceš něco typnout, nebo
to mám říct? Vím, co to je, já to znám, ale... Je to kaki. Kaki? Kurva kaki, vole! Já jsem debil! Ježiš, já jsem debil! A poslední? A co na to mám poznat? No napiš, co to je. Sušenka. Sušenka. Tatranky? Ano, jsou to tatranky. Mléčný, jo, že jo. Tím jsme skončili. A jak vidíte, i Přemek se může splést. Já chci ještě jíst. Tak pojď, řekni to. A já ho dymražím. Jasně. Pa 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 pa. Tanina, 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 nina, na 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 na. Jasně. Ta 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 ta. Jo, Californication. Jasně. Máma. A čí? Výborně, ano. Máš jeden bod. No tak. Já to poznávám, ale prostě to se to nespojuje, ty vole. Ne? Co? Tak pojď zaspívejte s textem. He's got my money now. He's got my money now. Doplněj na to, ani na ty vole. To ale já jsem kuchář, tak melodie, já budu dívat. Melodie, ty vole. Tyva, to jsou ty. Jo, super, ano. Jo. Statistika nuda je, má však cené. Bude. Non-stop, já chci žít non-stop a s tím, co přijde, mám chuť. Ne. Fly me to the moon, let me play among the stars. When I'm standing on my head, you are crazy. You're crazy dead. look at the stars, look how they shine for. You? Okay. Yeah? Yeah. Mám jednu ruku. Dlouhou. Být stále mlad, zkouším to dál. Být stále mlad? Jo. Samina, mina. Waka waka. Jo. Jeden veselý, druhý je. Smutný. Říkal, že mám AD. HD. Díky, že jsi přišel. Já děkuju. A uvidíme se někde v restauraci někde, nebo no, musíte přijet kluci do Olomouce. Já se nacvičím kaky a udám obsahu nějaký dobrý dezert. Ale jo, to bych chtěl. Domluveno. Domluveno. Ne, bylo to super, díky moc za pozvání, moc jsem se to užil. A čau. No, my děkujeme, že jsi přišel. Čau. Já jsem zapomněl, že jsem měl odejít. Lidi, naslep. Jde se na skle. Evropa 2.